Novoroční oslavy v centru Paříže jsou vždy velkolepé. Tentokrát ale nikdo z milionů lidí na Champs-Élysées nemohl pochybovat o tom, že letošek se ve Francii ponese ve znamení sportu. Odkazy na olympiádu provázely celou silvestrovskou show. Letní hry se do země zakladatele moderního olympijského hnutí vrací přesně po 100 letech a nabývají stále jasnější kontury. U břehu Seiny už vyrostla olympijská vesnice pro 20 000 sportovců a vše nasvědčuje tomu, že se včas podaří dokončit i novou linku metra. Mise en service de cette gare et de la ligne 14 dans sa globalité depuis Orly jusqu'à la gare de Pleyel au mois de juin prochain, juin 2024, de façon à être pleinement opérationnel à l'ouverture des Jeux. Nejen pořadatelé se právem chlubí spokojeností s průběhem přípravných prací. Jeden z původních plánů jim ale rozhodně nevyjde. Ještě předloni organizátoři označovali pařížskou olympiádu za lidové hry, které si bude moci dovolit každý. Takové moto vzalo poprvé za své loni v únoru, kdy se začaly prodávat lístky. Donc des tarifs légèrement supérieurs à ceux pratiqués par Paris 2024, c'était il y a 12 ans. Výbor skutečně lákal na vstupenky za 24 eur, jenže těch šlo do prodeje jen milion. Další 4 miliony lístků stojí pod 50 eur. Druhá polovina už se pak pohybuje v řádu stovek eur za jeden den na sportovištích. Pořadatelé se hájí, že i díky tomu pokryjí 96% rozpočtu ze soukromých a ne veřejných zdrojů. Donc je pense que notre grille tarifaire elle est dans la norme, on va dire, de ces moments exceptionnels. Zájem je navzdory tomu obrovský. Majitele už má přes 8 milionů lístků. Ve francouzské metropoli pak na přelomu července a srpna očekávají až dvojnásobek návštěvníků. Nedávný průzkum společnosti na ochranu spotřebitelů přitom ukazuje, že ceny už přizpůsobily i hotely. Dvoulůžkový pokoj v centru o prázdninách stojí v průměru 317 eur za noc. V průběhu her se teď prodává za víc než tisícovku. Faut quand même que je m'aligne un petit peu avec les confrères concurrents des alentours. Ça reste quand même une aventure un peu exceptionnelle et donc on essaye de profiter un petit peu nous aussi. Sledované hotely si přitom kladou i další podmínky. Pokoj si lidé musí objednat nejméně na dvě noci. Výjimkou přitom není ani minimálně pětidenní pobyt. Růst cen ubytování během významných událostí je ve Francii běžný, ale dosud nikdy nepřesáhl stovky procent jako teď. Appelle à une certaine modération, mais vous savez, les hôteliers sont très conscients. Ils ont aussi leur clientèle habituée, ils vont pas se priver de leur clientèle habituée. Nedávno pak padl i druhý slib organizátorů, že držitelé vstupenek na stadiony budou mít veřejnou dopravu po Paříži zdarma. Právě naopak, cena lístků za metro a autobusy se od 20. července do 8. září zdvojnásobí. Místo dvou bude stát 4 eura. Nous allons mettre beaucoup de transports supplémentaires pour que les jeux soient 100% accessibles en transport. Alors ça a un coût. Podle úřadu nejde ani tak o investice do infrastruktury, jako do lidí. Místo volnějšího prázdninového provozu totiž počítají s běžným jako na podzim. V práci bude denně na 19 000 řidičů, dispečerů a dalšího personálu. C'est une mobilisation sans précédent. La RATP s'y prépare. Nous avons lancé en 2023 d'ailleurs un plan de recrutement sans précédent. Nous recrutons en 2023 deux fois plus de personnes qu'une année normale. Pochoden ještě v Paříži zdaleka nehoří a už teď se hry fanouškům výrazně prodražují. Reklamní strategii v souladu s tím změnili i pořadatelé. Nenápadně přestali mluvit o lidových hrách a začali je místo toho označovat za otevřené. Jakub Netl, Česká televize.